Tak dobrý večer. Asi pomalu začneme s organizační záležitostí. Těch máme dneska pomalu vlastně reformální části diskuze se přesuneme do restaurace Šumava, která je tady kousek, byli jsme tady před 14 dní. Teď už se nevybírá jako povinně dneska, protože zatím nepronajímáme místnost, přesto budeme vděční, pokud nám nějakou korunu dáte vlastně na zajištění takového toho technického vybavení, případně na cesty vzdálenějších přednášejících. Já jsem k tomu opatřila tady takový klobouček, kdysi v penklubu byla hezká tradice, že se ty peníze vybírali do takhle elegantní kuřinky. Bohužel nemám, tak jsem aspoň dala vybírací žebrací klobouček. Příště bude téma humanitně zaměřené, bude se jmenovat Skepse k legendám a bude o ní mluvit historik Vaníček. To tak doufám. A co? Yeah. Jo, výborně. A to je vlastně z organizačních záležitostí vše, takže tady vítám dnešního přednášejícího pana doktora Havránka z Fakulty jaderné a fyzikální inženýrské a skupiny Aldebaran. A Mirek nám tady poví něco o antihmotě, takže předávám slovo. Dobře, tak děkuji Jeleně za milé uvítání. Já bych se na začátek chtěl omluvit, mě trošku trápí hlasivky, takže se budu snažit mluvit srozumitelně. Kdy to nešlo, tak se když tak zeptejte znovu na nějakou otázku, já se opakuju. Takže dneska antihmota na Zemi a ve vesmíru. Moje přednáška bude taková cesta letem světem antihmotou. To téma antihmoty je poměrně rozsáhlé, nedá se tady pokrýt za jednu přednášku, tak jsem tady vybral pár takových témat, které si myslím, že by vás mohly zaujmout. Já je tady nebudu číst, jenom jsem je tady uvedl na tomto slajdu. Když se rozhlídnete kolem sebe, tak vidíte svět, který se skládá z molekul, z atomů. Ty atomy se skládají z protonů, neutronů a elektronů, vlastně z elementárních částic standardního modelu. Ty elementární částice jsou uvedeny zde v této tabulce. Elementární částice, ze kterých se skládá náš vesmír, můžeme rozdělit do dvou skupin, do leptonů, do kvarků a do třetí skupiny částic, které zprostředkávají interakce mezi těmi elementárními částicemi hmoty. A z těchto částic je poskládán náš svět. Nicméně ke každé částici standardního modelu existuje antičástice, které tvoří právě antihmotu. K elektronu existuje pozitron, k myonu je antičástice antimyon, obdobně ke kvarkům, například ke kvarku up, existuje antičástice antidown. Nicméně, jak už jsem tady hovořil o tom světě, tak my tu antihmotu nepozorujeme nějak v makroskopickém měřítku. A otázkou je proč. Proč ve vesmíru dominuje hmota nad antihmotou? A to je právě otázka, která trápí fyziky a proč má smysl se zabývat studiem antihmoty, antičástic a interakcí mezi antičásticemi, abychom nějakým způsobem této otázce přišli na kloub. Samozřejmě existují i komplikovanější objekty z antihmoty, například kompozitní částice jako třeba proton, která se skládá z kvarku up, up, down, tak její antičásticí je antiproton, který se skládá zase z odpovídajících antikvarků, anti-up a anti-down. Obdobně neutron. Existují také složitější objekty, jako třeba celé antiatomy, ale tam už většinou naše experimentální možnosti končí a složitější objekty, jako třeba nějaké makroskopické objekty, nejsme schopni z antihmoty zatím vyrobit. Existence antičástic byla teoreticky předpovězena na začátku minulého století velmi inteligentním fyzikem nebo velmi úspěšným fyzikem Paulem Adrianem Morisem Diracem ve svém článku z roku 1928, kde publikoval svoji novou teorii elektronu. Ta nová teorie popisu elektronu byla revoluční v tom, že Dirac v tom článku uvedl novou rovnici, která byla revoluční v několika směrech. Jedním z nich byl směr, že ta rovnice
kvantově mechanicky popisovala elektron a současně byla relativistická. Do té doby žádná taková rovnice neexistovala. Druhým takovým bodem nebo druhým takovým zásadním krokem vpřed ohledně Dirakovy rovnice bylo, že Dirakova rovnice popisuje elektron už ne jako pouze bodový náboj bez stupňů volnosti, ale ten elektron v té rovnici už má spin, nějaký vnitřní stupeň volnosti. Ta rovnice nejenom, že vyřešila několik základních problémů tehdejší fyziky, například také správně předpověděla hodnotu magnetického momentu elektronu, ale také vygenerovala problémy, se kterými si fyzikové nevěděli rady. Například předpovídala existenci stavů se zápornou energií. Ta Diraková rovnice, já ji tady nebudu odvozovat, ale vypadá takto, kde koeficienty před tou vlnovou funkcí už nejsou nějaká reálná čísla nebo komplexní čísla, ale jsou to matice 4x4. Dirac byl často kritizován za tuto rovnici právě v souvislosti s předpovědí existencí těch stavů se zápornou energií. A Dirac si na to vymyslel teorii, jak se těmto stavům vyhnout nebo jak je alespoň vysvětlit. A Dirac vysvětlil existenci těchto záporných stavů energie právě existencí takzvaného moře energetických stavů, takzvaného Diracova moře. Tyto stavy měly být již zaplněné a vlastně elektron tak byl uchráněn od toho, aby neustále vyzařoval svou energii zářením a přechodem na nižší a nižší energetické hladiny až někam do minus nekonečna. Takže tento problém řešila předpověď toho Dirakova moře, že všechny ty stavy se zápornou energií jsou již zaplněné a ten elektron může dojít jenom do hladiny nula, ani že už ne, protože elektron je fermion a ten se nesnese s jiným elektronem v jiném energetickém stavu. Tato představa, ačkoliv se může stát logicky konzistentní, tak způsobuje řadu dalších problémů, například předpovídá nekonečnou hustotu elektrického náboje, což v přírodě nepozorujeme. Nicméně tato teorie byla zajímavá v tom, že předpovídala také existenci nových částic. Podívejte se, co se stane, když nějaký foton zainteraguje s tím elektronem se zápornou energií, tak ten elektron se excituje a vznikne tady prázdné místo. Jakási díra, místo, kde chybí elektron, se chová podobně jako částice s kladným nábojem. Dirac si tehdy myslel, že tento neobsazený stav by mohl odpovídat nějaké nové částici. On si ze začátku dokonce myslel, že to je proton, ale později se ukázalo, že tato nová částice by musela mít hmotnost velice podobnou hmotnosti elektronu. Dirac tímto způsobem předpověděl existenci pozitronu, ačkoliv si toho nebyl ze začátku vědom, až vlastně do roku 1932, kdy Carl Anderson pozoroval nové, tehdy ještě neznámé částice s nízkou hmotností, podobnou hmotnosti elektronu, avšak s kladným nábojem. Anderson prováděl své četné experimenty právě s mlžnou komorou. Tady můžete vidět Andersona ve své laboratoři v Caltechu, kde mlžná komora je umístěna uvnitř těchto cívek, které vytváří magnetické pole a zakřivují dráhy nabitých částic. Anderson byl tedy schopen nejenom zobrazovat dráhy částic v té mlžné komoře, ale byl schopen i vidět, jakou mají hybnost, nebo jestli mají nějaký elektrický náboj a jak se zakřiví v tom magnetickém poli. Anderson byl chytrý člověk, on ten experiment modifikoval ještě dalším způsobem, že umístil do té mlžné komory takovouhle olověnou desku. A když pozoroval nabité částice, vlastně co mohl pozorovat, pozoroval částice kosmického záření. A tady je vidět jedna taková událost, kdy částice proletěla tou olověnou deskou, tam zanechala část své energie a pokračovala dále. Vidíte, že tady ten poloměr zakřivení je mnohem větší než tady, takže je jasné, že ta částice musela přiletět z tohoto směru. On samozřejmě znal směr magnetického pole a z toho je možné už okamžitě říci, že ta částice musela mít kladný náboj. Bylo také možné říci,
zhruba jakou ta částice měla hybnost. A bylo také možno říci, že ta částice skoro určitě nebyla proton, protože hybnost, která by odpovídala protonu, při takovémto zakřivení ten proton by musel mít strašně malou energii a on by se prakticky absorboval už v tom plynu po několika centimetrech a vůbec by neproletěl tím olovem. Takže se muselo jednat o novou částici s kladným nábojem, s nízkou hmotností, blízkou hmotnosti elektronů. Tolik tedy k objevu pozitronů. Anderson byl velmi produktivní experimentátor, objevil také myon v roce 1936. Pozitron, který pozoroval Anderson, byl tedy ne přímo kosmického původu, ale vznikal jako sekundární částice kosmického záření. Dnes už víme, že pozitrony vznikají hojně v horních vrstvách atmosféry při interakci právě primárních částic kosmického záření, které jsou z velké části protony, alfa částice a z malé části elektrony. Při interakci vysokoenergetických protonů s atomy v horních vrstvách atmosféry vznikne celá kaskáda sekundárních částic. Vzniknou různé krátce žijící hadrony, které se velmi rychle rozpadnou, vzniknou například kaony, piony, které se rozpadají na myony a ty myony potom jsou schopné vlastně se dostat až na zemský povrch a my je tady můžeme detekovat. Stejně tak můžeme detekovat elektrony a pozitrony, které často vznikají právě při rozpadech těch myonů. Za normálních podmínek někde na úrovni hladiny moře je možné detekovat něco kolem 80 myonů na čtvereční metr za sekundu. Co je zajímavé, můžeme si položit otázku, jestli to, co detekujeme na Zemi, jestli jsou do jaké míry to jsou myony a do jaké míry to jsou antimyony. Probíhalo několik experimentů a bylo zjištěno, že ten poměr té myonové antimyonové složky je takový, že na vyšších energií na Zemi dokonce dopadá více antimyonů. Tady můžete vidět, jak je definovaný ten poměr R mu, je poměr vlastně toku antimyonů ku toku myonů a tady můžete vidět, že na energii nějakých 10 gigaelektronvoltů a výše ten poměr je kolem 1,3. To jsou data z několika experimentů, například CMS, Minos, Opera, L3C, BES. Určitě víte, že většina těchto experimentů není pro výzkum kosmického záření. Třeba experiment CMS je jedním z velkých experimentů na urychlovači LHC. Minos, Opera jsou neutrinové experimenty, L3C byl experiment na urychlovači LEP. Nicméně tyto experimenty jsou citlivé na kosmické myony, a také proto, že oni ty experimenty mají velký magnet v sobě. Schopni detekovat nabité částice a tím, že mají velký magnet, tak můžeme detekovat i vlastně náboj, jaký má ta částice. Otázka? Já se omlouvám, ale já mám problém hned tam s tím začátkem, protože to znamená, že by se přicházeli převážně kladně nabité částice a ptám se, a kde se to ten náboj srovná? Tak oni zase přicházejí záporně nabité částice ze slunce. Ten poměr musí být samozřejmě vyrovnaný, ale já se teď bavím o primárních částicích kosmického záření, nějakého původu mimo sluneční soustavu. Dobře, ale pořád prostě, kdyby něco mělo toto vyzařovat, tak tu vzniká nerovnováha, která se dlouhodobě nedá držet. Se musí někde nějakým jevem srovnat. Jak u zdroje, tak u toho zašeřeného kosmického objektu. Jo, to je pravda. Dlouhodobě existující by to muselo vyklidnout tak, že by prostě ta planeta byla elektricky nabitá a tačilo by to. Jo, když tak o tom můžeme dát diskuzi po přednášce. Dobře, takže tady poměr té myonové, antimyonové složky na vyšších energiích dominují právě ty antimyony, je to z důvodu zase jejich produkce, je to kvůli tomu, že vlastně v těch horních vrstvách atmosféry interagují hlavně ty protony, ty primární částice kosmického záření a myony vznikají často rozpadem právě kladně nabitých kaonů. A na vyšších energiích ty kaony vznikají velice často, nicméně pokud chceme vygenerovat normální myon a ne antimyon, myon tedy se záporným nábojem,
tak musíme vygenerovat pár kaon, antikaon. A aby ty se generují zase při silných interakcích, musí se zachovat takzvaná podivnost, jinými slovy počet strange kvarků před a po té interakci, a musí se zachovat i baryonové číslo, takže my nemůžeme proton-proton vygenerovat jenom kaon, antikaon, ale musíme vygenerovat další dva baryony. Takže tato reakce je hodně potlačená, je více preferována tady ta reakce, proto vzniká více těch pozitivně nabitých myonů. Tady ukážu ještě takovou výsledek ze simulace, jak vypadá ta sprška sekundárního kosmického záření, když vysokoenergetický proton zainteraguje v horní vrstvě atmosféry. Ten proton má energii 1 teraelektronvolt, není to nějaká extrémní energie, v kosmickém záření se vyskytují mnohem energetičtější částice a ty můžete vidět, že ta sprška je opravdu hodně široká, tady dole vidět půdorys nějakého města a v tom maximu ten rozměr té spršky může mít při vysoké energii až několik čtverečních kilometrů. Vlastně průřez té spršky. Tak, my ještě zůstaneme chviličku u antihmoty v atmosféře. V atmosféře se děje spousta zajímavých fenoménů. Jedním z nich je právě úder blesku. Pomocí družic, které pozorují vesmír v oboru gamma, bylo zjištěno, že na Zemi se za den uděje přibližně 500 událostí takzvaných TGF, Terrestrial Gamma Ray Flash. Je to pozemský gamma záblesk, který vzniká právě jako doprovodný jev při úderu blesku. Zatím existují hypotézy, podle jakých by tyto gamma, pozemské gamma záblesky měly vznikat. Jedna z takových hypotéz je, že nad bouřkovým mrakem je velmi silné elektrické pole. To silné elektrické pole urychluje elektrony, které se mohou vyskytovat nad horní vrstvou toho mraku, a tím, že ten mrak končí někde 10-12 kilometrech, tam už je poměrně řídká atmosféra. A to elektrické pole dokáže ty elektrony urychlovat na poměrně velké rychlosti. Když ten elektron potom potká nějaké atomové jádro, tak se na něm rozptýlí a může vyslat i brzdné záření. To brzdné záření může mít i tak vysoké energie, jako například 20 megaelektronvoltů, což už spadá do oblasti gamma. Jak už jsem říkal, ve vesmíru nebo do vesmíru bylo vypuštěno několik observatoří, které pozorují vesmír v rentgenovém nebo v gamma oboru. Jedním z nich je Fermiho dalekohled, nebo observatoř Fermi, a ta má na sobě instrument, který dokáže právě pozorovat tyhle ty pozemské gamma záblesky. A jednoho dne, někdy v roce 2009, tuším, tento satelit nebo tato observatoř pozorovala právě pozemský gamma záblesk, který byl v časové koincidenci s bouřkou, která byla několik tisíc kilometrů daleko. Ten dalekohled byl někde nad Egyptem a k té bouřce docházelo někde, tuším, že v Tanzánii. Prostě nebyla tam přímá viditelnost mezi bouřkou a tím dalekohledem. A ten dalekohled Fermi detekoval gamma záblesk, přestože zde nebyla přímá viditelnost. Později se zjistilo, že nebo velmi pravděpodobné vysvětlení této události, proč teda ten dalekohled detekoval nějaké gamma záření, bylo následující. Při produkci toho gamma záření, to gamma záření může opět znovu zase interagovat s nějakým atomovým jádrem a při té interakci dojde k produkci páru elektron-pozitron. A právě ty pozitrony jsou zachyceny magnetickým polem Země a můžou cestovat okolo magnetických silokřivek. A teď se právě stalo, že takto vytvořené pozitrony byly zachyceny magnetickým polem, cestovaly až k severnímu magnetickému pólu Země, kde se odrazily efektem magnetického zrcadla a cestovaly zase zpátky. A tady je vidět potom průběh té události, co pozoroval Fermi, že tady je vidět nějaká primární interakce těch pozitronů v tom dalekohledu a potom sekundární po odrazu těch pozitronů od severního pólu. Fermi dalekohled nedetekoval přímo gamma záření z té bouřky, ale detekoval gamma záření, které vzniklo anihilaci pozitronů přímo v tom dalekohledu za produkce záření gamma uvnitř toho dalekohledu, který ten
dalekohled samozřejmě viděl. Takže k takovýmto efektům může docházet i v zemské atmosféře a může tam hojně vznikat antihmota právě i v důsledku výboje za bouřky. Tady je potom ještě vidět animace, jak to vypadá. Tyhle ty růžové tečky, to jsou fotony záření gamma a tyto žluté a zelené tečky jsou elektrony a pozitrony, které jsou zachyceny magnetickým polem a jsou ovlivňovány, cestují podél těch magnetických silokřivek. Tak, já už jsem tady ukázal několik mechanismů, jak může docházet k produkci antihmoty přímo na Zemi. Teď bych se chvilku zabýval otázkou, jaké má antihmota vlastnosti. Co se týká některých obecných vlastností, jako je třeba hmotnost a spin antičástic, ty mají částice a antičástice stejné. Dokonce i některé síly působící mezi částicemi a antičásticemi jsou stejné. Ovšem antičástice mají opačná kvantová čísla, jako je třeba elektrický náboj, leptonové číslo, baryonové číslo a také jiná kvantová čísla, která se zachovávají při různých interakcích, například už zmíněná podivnost. Představte si, že vezmeme si dva elektrony a teď je přiblížíme k sobě, tak mezi nimi bude působit nějaká kulombická síla, budou se odpuzovat a budou se odpuzovat tím více, čím blíže dáme k sobě. Teď si představte, že ty elektrony zaměníme za pozitrony a co se stane? Ta síla, která působí mezi nimi, bude naprosto stejná. Můžeme to popsat i pomocí těch Feynmanových diagramů. Ta interakce elektron s elektronem bude naprosto stejná jako elektron, jako pozitron s pozitronem. Do jisté míry tedy tato interakce je symetrická vůči záměně částice za antičástice. Antičástice mají také stejnou dobu života, jak už zmíněné myony a antimyony. Toto bylo měřeno s velmi vysokou přesností. Tohle je nějaké poslední číslo, co jsem našel v PDG, to je doba života myonu, přibližně 2 mikrosekundy. A tady je potom hodnota změřená poměr doby života antimyonu a myonu. Je to 1,002 plus minus 1,0008, takže je to doba života myonu a antimyonu je v rámci nějakých nepřesností měření stejná. Ačkoliv částice hmoty a antihmoty jsou v ledasčem podobné, tak při vzájemné interakci bouřlivě interagují, dochází k takzvané anihilaci, kdy dojde k přeměně jedné formy energie na druhou podle Einsteinova vztahu MC na druhou. Kdybychom vzali 1 kg hmoty a 1 kg antihmoty a nechali je zanihilovat, tak si uvolní takovéto množství energie, nějakých 1,8 x 10 na 17 joulů, odpovídá to zhruba energii uvolněné při výbuchu car bomby, nějakých 50 megatun. S tou anihilací většího množství hmoty a antihmoty je trošičku problém v tom, že ta reakce nemusí být nějak extrémně bouřlivá nebo k té interakci nemusí dojít okamžitě v celém objemu té hmoty a antihmoty. Představte si, že máme nějaké makroskopické množství hmoty a makroskopické množství antihmoty a teď je nějakým způsobem dáme do kontaktu. K té anihilaci bude docházet samozřejmě na úrovni jednotlivých částic, které přicházejí do kontaktu na tom rozhraní a začne tam docházet k té anihilaci, k té přeměně částic na záření. To záření tu hmotu a antihmotu ohřeje strašlivým způsobem, vznikne tady nějaký tlak toho záření, který se bude snažit zase tu hmotu a antihmotu odtrhnout, až ta anihilace může postupně úplně ustat. Této vrstvě plazmatu mezi hmotou a antihmotou se říká Leidenfrostová vrstva. Zpátky ale k interakcím na úrovni elementárních částic, ta anihilace probíhá zase za přísného dodržování fyzikálních zákonů, samozřejmě při zákonu zachování energie, hybnosti, momentu hybnosti, elektrického náboje a tak dále.
Například nejjednodušší částice anihilace elektronu s pozitronem, ta nemůže probíhat libovolně. Nemůže třeba anihilovat elektron s pozitronem za produkce jediného fotonu. Vždycky tam musí být minimálně dva fotony. Představte si, co by se stalo, kdyby ten elektron s pozitronem anihiloval jenom na jeden foton. Tak elektron, pozitron, ty mají energii 511 kiloelektronvoltů, dohromady něco kolem 1 megaelektronvoltu. Když je pomalu přiblížíme k sobě a zanihilují, tak by měl vzniknout teda foton, který má energii 1 megaelektronvolt. To není problém, ale on by měl mít taky nulovou hybnost, protože jsme ten elektron pozitron byli na začátku v klidu. A to samozřejmě nejde. Foton nemůže mít současně energii 1 megaelektronvolt a nulovou hybnost. Proto musí vzniknout minimálně dva fotony, které tu hybnost kompenzují. Když elektron s pozitronem anihilují v klidu, tak jeden foton odletí jedním směrem a druhý foton druhým směrem, takže se perfektně zachová hybnost. Elektron s pozitronem můžou zanihilovat i za produkce třech a více fotonů. Nicméně tyto finální stavy jsou hodně potlačené, je strašně nízká, velice rychle klesá pravděpodobnost produkce více fotonů. Elektron s pozitronem jsou jedny z nejlehčích částic standardního modelu a proto ta anihilace je takhle jednoduchá, ale těžší částice, jako třeba protony, mohou anihilovat mnoha různými způsoby. Já vím, že tady ta tabulka se není moc dobře vidět, já jsem chtěl jenom demonstrovat, kolika způsoby může proton anihilovat. S antiprotonem je to víceméně za produkce různých mezonů a baryonů, je například jako jsou piony, kladně nabité, záporně nabité, neutrální a nebo kaony. Tady je potom vidět obrázek, je to obrázek z bublinkové komory, které se dříve používaly v experimentech pro studium částicové fyziky. Tento obrázek je velice zajímavý, protože vy tady můžete přímo vidět dráhy těch částic. To na dnešních detektorech už vidět není, protože tam se používají elektronické detektory a data se zaznamenávají okamžitě někam na disk, takže ten fyzik přesně hned nevidí, co se děje v tom detektoru, když to u těchto bublinkových komor, tam člověk tu fyziku viděl hned. Ale zpátky k tématu, tento obrázek zachycuje právě anihilaci antiprotonu. Tady přichází antiproton, který v té bublinkové komoře, to je mimochodem vyplněná vodíkem a on potká jádro atomu vodíku, což je jiný proton a zanihiluje právě za produkce mnoha pionů, ať už záporně nabitých, kladně nabitých. Tady dokonce jeden pion se stihl ještě rozpadnout v té bublinkové komoře, takže tady vidíte myon a tady odlétá neutrino, které samozřejmě není vidět v té komoře. Tak opačným procesem anihilace je kreace párů částice antičástice. K tomu může docházet například při interakci vysokoenergetického záření gamma s atomovým jádrem. Já už jsem tuto interakci zmiňoval právě v souvislosti s těmi pozemskými gamma záblesky a produkce pozitronů. Ten gamma foton ten interaguje s jádrem takovým způsobem, že když prolétá blízko atomového jádra, tak to jádro je kladně nabité. Je tady silné elektrické pole a elektrické pole je pole virtuálních fotonů. A to pole je tak silné, že to jádro může poskytnout jeden virtuální foton takovým způsobem, že dojde k přeměně těchto dvou fotonů na pár elektron a pozitron. My si tohle to můžeme představit zase jako Feynmanův diagram, který se dá číst z obou stran. Když se podíváme na tu interakci z druhé strany, tak nevidíme nic jiného než ten diagram anihilace, který jsem ukazoval na předchozích slajdech. Toto není žádný nějak extrémně vzácný proces, dokonce při interakci záření gamma s hmotou je to jeden z dominantních procesů ztráty energie záření gamma při průchodu hmotou. Tady je takový graf, také koukám, že není moc dobře čitelný, ale já ho vysvětlím. Na vodorovné ose je energie toho primárního fotonu a na svislé ose je útlumový koeficient v křemíku. A tady je vidět, že od energie přibližně 1 megaelektronvolt, tady ta křivka, ta oranžová křivka právě odpovídá tomuhle procesu, který přispívá k
těm energetickým ztrátám průchodu fotonu křemíkovou vrstvou. Takže tento proces je potom už dominantní a na vyšší energii ty fotony interagují primárně takovýmto způsobem s hmotou za produkce páru elektron-pozitron. Ovšem až od energie 1 megaelektronvoltu, to je energetický práh pro tuhle reakci. Tímto způsobem se také v některých experimentech v částicové fyzice vyrábějí pozitrony pro nějaké experimentální účely. Bombarduje se hliník, titán, viděl jsem několik různých materiálů. Když už jsme tady u té struktury hmoty blízko struktury jádra, pojďme se podívat na strukturu elementárních částic, konkrétně nejdříve na elektron. Já jsem tady to slovo struktura dal do úvozovek, protože v učebnicích všude najdete, že elektron je elementární částice, že ta přeci nemá žádnou strukturu, až někam, víme to experimentálně, někam do rozměru 10⁻¹⁸ metru. Nicméně, když budeme s tím elektronem zacházet jako s bodovou částicí a představme si, jak vypadá elektrické pole okolo bodové částice, tak když se blížíme opravdu tomu bodu, tak tam to elektrické pole diverguje, že jo, někam k nekonečnu. A zase si musíme uvědomit, že ten elektron, ten je v nějakém elektromagnetickém poli, v nějaké netriviální struktuře vakua, kde ty elektrické pole jsou reprezentovány polem virtuálních fotonů. Když to elektrické pole je strašně velké okolo toho elektronu, tak tam spontánně dochází právě ke generaci virtuálních párů elektron-pozitron. Takže když jsme se opravdu podívali hodně zblízka na ten elektron, čímž myslím, ne podívali mikroskopem, ale opravdu při nějakém rozptylovém experimentu, když vezmeme vysokoenergetický elektron a srazíme ho s nějakým jiným elektronem, tak budeme pozorovat nějaké netriviální struktury okolo toho elektronu. Začne docházet k produkci nějakých třetích a dalších částic. Při nízkých energiích si těchto efektů vůbec nevšimneme. Ty elektrony se mezi sebou pružně rozptýlí a při nízkých energiích ten elektron má velkou vlnovou délku, takže ta interakce vůbec nemá rozlišení na to vidět tuhletu strukturu okolo elektronu. Ale při vyšších energiích ten elektron, ty elektrony samotné přijdou blíže k sobě. Já jsem tady neřekl jednu věc, tady když se podíváte na ten obrázek, tak ten opravdu syrový vlastní náboj toho elektronu je tady stíněn. Je tady stíněn tím oblakem virtuálních párů elektron-pozitron. A my vlastně tady vidíme tu interakci těch dvou elektronů jenom prostřednictvím těch zastíněných elektrických nábojů. Nicméně při vyšších energiích, při kratších vlnových délkách, ty elektrony spolu můžou interagovat silněji. A tohle se měřilo na experimentech. Existuje parametr, který popisuje sílu právě té elektromagnetické interakce a ten parametr se nazývá konstanta jemné struktury. Při nízkých energiích má hodnotu 1⁻137, ale při vyšších energiích právě v důsledku tady toho elektronového stínění dochází k tomu, že hodnota té konstanty jemné struktury neboli té síly elektromagnetické interakce roste. Je to vidět i na výsledku z experimentu na urychlovači LEP. Tady se prosím vás nelekejte, to je ten graf jako 1⁻alfa. Takže když 1⁻alfa klesá s energií, tak alfa roste. A bylo změřeno, že na hodnotě při srážkách elektronů pozitronů na energii 180 GeV právě na urychlovači LEP v CERNu se změřila hodnota té konstanty jemné struktury na hodnotu 1⁻129, tedy větší číslo než při nějakých nízkoenergetických srážkách. Takže tady vidíte vlastně, že kvantové teorii pole, která popisuje tady ty virtuální částice a antičástice. Ty antičástice, ta antihmota je tady přímo nezbytná pro popis těch interakcí. My to v nějakém makroskopickém světě a na světě v nízkých energiích my to nevidíme, ale jakmile se začneme zabývat světem na úrovni elementárních částic a vysokých energiích, tak ta antihmota tam vstupuje i na úrovni vlastně okolí těch elementárních částic.
Když už jsem ty naťuknul strukturu elementárních částic, tak bych ty ještě krátce hovořil o struktuře protonu, protože tam dochází k trošičku analogickému jevu. Proton je částice, která se skládá ze třech valenčních kvarků, up, up, down. Celkově má hmotnost kolem 938 megaelektronvoltů. Nicméně ty valenční kvarky, oni přispívají k celkové hmotnosti toho protonu jenom asi 10 megaelektronvolty, což je strašně málo. Většinu hmotnosti toho protonu tvoří pole virtuálních gluonů, které drží ty valenční kvarky pohromadě. A uvnitř toho protonu se vyskytují také takzvané virtuální nebo mořské kvarky. Mořské ne, že žijou někde pod vodou, ale je to zase od Dirakova moře. Tyto úžasné grafy se nazývají partonové distribuční funkce protonů a ty neříkají nic jiného, než s jakou pravděpodobností při dané hybnosti najdeme danou částici uvnitř protonu. Vlastně popisují svým způsobem i strukturu toho protonu. Při vysokých hybnostech ty dominují ty valenční kvarky up, up, down a pole těch virtuálních gluonů, ale na nízkých hybnostech vidíte, že je tady nenulová pravděpodobnost nalezení i právě těch mořských kvarků, kvark S a anti-S, charm, anti-charm a také antikvarky těch valenčních kvarků, anti-up, anti-down. Jak jsem hovořil u té elektromagnetické interakci o stínění toho náboje elektronů právě pomocí párů virtuálních elektronů a pozitronů, zde se děje něco trošičku opačného. Tady se děje takzvané antistínění, kdy při vysokoenergetických srážkách ty kvarky interagují mezi sebou, pronikají tím oblakem těch virtuálních gluonů a na vyšších a vyšších energiích ta interakce je efektivně slabší. Tady můžete vidět na tom grafu, to je měření zase konstanty alfa S, to je konstanta, která udává sílu té silné interakce jako funkce energie. Když se podíváme, tady je teda přímo alfa, ne 1/alfa, jako na tom předchozím grafu, a je vidět, že při vyšší a vyšší interakci při vyšší a vyšší energii ta intenzita té interakce postupně klesá a když jsme to protáhli ještě dále, tak ty kvarky budou volné nebo asymptoticky volné. Odtud tedy pojem asymptotická volnost. Při vysokých energiích kvarky jsou vázány velice volně uvnitř protonu. Kdybychom je chtěli ale od sebe vzdálit, tak ta interakce roste vlastně proporcionálně tomu, čím dále od sebe ty kvarky budou, čím delší vlnové délky mezi nimi budou a při vlastně nižších energiích ta interakce je úplně nejsilnější. Tak, teď se podíváme na antihmotu na částicových urychlovačích. Jak jsem říkal už, že antihmota se velmi často produkuje právě při vysokoenergetických srážkách. Můžeme ji i vyrábět při vysokoenergetických srážkách právě pro účely experimentů v částicové fyzice. A existovaly dokonce urychlovače, které primárně byly postaveny k tomu, aby srážely částice a antičástice. Proč bychom chtěli srážet částice a antičástice a nejenom obyčejné částice? Je to kvůli tomu, že některé procesy, které zajímají fyziky, například produkce, když se objevovaly částice jako Z0, Higgsův bozon, nějaké nové supersymetrické částice a tak dále, nějaká nová fyzika, tak je mnohem větší pravděpodobnost, že tyto exotické částice vzniknou při interakcích částice antičástice a ne částice s normální částicí. Například tento diagram, tento vertex, který popisuje srážku elektronu s elektronem za vzniku třeba nějakého fotonu nebo Z-bozonu, takový vertex vůbec neexistuje. Aby při takovéto srážce vzniknul třeba Higgsův bozon, tak bychom tady museli využít nějakého procesu, který by tady obsahoval nějakou smyčku nebo nějaký diagram vyššího řádu, který je v přírodě potlačený. Ten se stane s mnohem menší pravděpodobností než například tento proces interakce elektron-pozitron za vzniku Higgsova
bozonu. Takže to je tedy hlavním důvodem, proč se stavějí nebo stavěly v minulosti urychlovače, které srážely částice hmoty a antihmoty. Tady je souhrn jenom těch největších z historie, urychlovač superproton, antiproton, synchrotron, na něm byl to urychlovač v CERNu, v současné době je přestavěný na urychlovač SPS, superproton, synchrotron, který slouží jako předstupeň pro urychlovač LHC. Na tomto urychlovači se v 80. letech objevily slabé intermediální bozony W plus minus a Z0. Dalším urychlovačem, který srážel elektrony a pozitrony, byl urychlovač ve Stanfordu ve Spojených státech, Stanford Linear Collider. Dalším byl Large Electron Positron Lab vlastně v CERNu, který operoval až do roku 2000. Dalším byl Tevatron, ten srážel protony a antiprotony, ten je tady na fotce, tohle to je SLC, tohle je Tevatron, tady je Lab. A posledním, o kterém budu mluvit, je International Linear Collider. To je projekt, který je zatím ještě na papíře, je to budoucí, možná budoucí velký urychlovač částic, nástupce Large Hadron Collider. Je to projekt, který by měl být z velké části financován Japonskem, dokonce už bylo vybráno i místo v Japonsku, kde by tento urychlovač měl stát. Jedná se o lineární urychlovač, který by měl urychlovat ve dvou ramenech elektrony a pozitrony na energii asi 500 GeV a měl by být upgradeovatelný až na energii 1 TeV. Délka toho urychlovače by měla být asi 31 km. Proč tady mluvím o tomhle urychlovači? Tady je zajímavý způsob, jakým se právě ty pozitrony vyrábějí pro ten urychlovač. Protože když fyzikové chtějí provádět experimenty, oni chtějí, aby tam k těm srážkám elektron-pozitron docházelo co nejčastěji. A k tomu je potřeba hodně elektronů a pozitronů. Hodně elektronů vyrobit umíme, ale vyrobit hodně pozitronů je už trošku složitější. Jak se tedy vyrábějí pozitrony, nebo jakým způsobem by se měly vyrábět pozitrony na tom urychlovači ILC, je následující. On má dvě ramena, v jednom se urychlují elektrony, ve druhém pozitrony. V tom urychlovači pro elektrony po cestě, když mají ty elektrony už zhruba asi 150 GeV, se nachází zařízení, které se nazývá undulátor. Ne ondulátor, ale undulátor. Jedná se o strukturu, kde se střídá směr magnetického pole. Jakoby je tam pole jedním směrem, opačným směrem, vlastně kolmo na průchod, na směr dráhy těch protonů. Když ten elektron nebo svazek elektronů proletí velmi vysokou, to jsou vlastně už ultrarelativistické elektrony, když proletí takhle rychle měnícím se magnetickým polem, tak on samozřejmě při průchodu kolem toho jednoho elementu, toho undulátoru, on trošičku změní svoji dráhu, potom ji změní zase zpátky a tak dále, tak třeba tisíckrát. A při každé té změně dráhy on vyzáří vlastně brzdný foton, a ten foton díky tomu, že ten elektron je takhle ultrarelativistický, tak je v oblasti gamma. Těch fotonů je poměrně dost, je to intenzivní záření, které se odvede právě na terčík, kde dojde ke konverzi, tady to mám někde napsaný, jo, helikální undulátor, ty fotony by měly mít energii kolem 10 MeV. Ten undulátor má délku asi 150 metrů, a právě po tom, co vzniknou ty vysokoenergetické fotony, tak se odvedou na terčík a na tom terčíku dojde právě ke konverzi těch fotonů na množství párů elektron-pozitron. Ty pozitrony se potom zase vyselektují nějakým magnetem od těch elektronů a odvedou se do nějakého damping ringu, kde se ty pozitrony sformují do takových bančů, aby se daly potom dále urychlit v tom hlavním urychlovačovém rameni až na tu energii 250 GeV. Takže to je zhruba velmi stručně řečeno, jakým způsobem se produkují částice antihmoty, pozitrony právě pro experimenty v částicové fyzice, pro srážky vysokoenergetických částic. Teď bych se chvilku zabýval otázkou, jestli hmota se chová stejně jako antihmota. Já už jsem tady na začátku
vlastně při tom pokusu s odpuzováním elektronů, pozitronů ukázal, že ve velké většině případů, když zaměníme v dané interakci částice za antičástice, že ta fyzika je stejná, že ten systém se nezmění. Je to ale pravda u všech procesů. U elektromagnetické interakce to pravda je, tam jsme nepozorovali žádné vlastně odchylky od chování hmoty a antihmoty v případě elektromagnetických procesů teda. U silné interakce je to podobné, tam neexistuje zatím žádný experimentální důkaz, že při silných interakcích by se hmota chovala stejně jako antihmota. Nicméně u silné interakce, silná interakce je popisována pomocí teorie, která se nazývá kvantová chromodynamika. A v kvantové chromodynamice je jeden volný parametr, který právě umožňuje nastavit, jestli ta silná interakce se chová nebo působí stejně mezi částicemi a antičásticemi. Když je v přírodě nějaký volný parametr, který musí být někde přesně nastaven procesem, který neznáme, tak fyzik zastříhá ušima a vymyslí si nějakou teorii, která by nějakým přirozeným způsobem ten parametr nastavila tak, aby právě ta symetrie mezi hmotou a antihmotou byla zachována. A právě tato teorie se nazývá Pesej-Quinova teorie, která vysvětluje, proč nedochází k narušení symetrie mezi hmotou a antihmotou v silných interakcích. Tato teorie, možná jste o ní slyšeli v souvislosti s tím, že predikuje nebo předpovídá existenci nové částice, která se nazývá axion. A axion je hodně populárním zase kandidátem pro vysvětlení podstaty temné hmoty. Nicméně v současné době neexistuje žádný experimentální důkaz jak pro existenci axionů, tak pro různé silové působení mezi hmotou a antihmotou v silných interakcích. U slabých interakcích je to ještě zajímavější, tam dochází ke dvěma jevům. U slabé interakce, slabá interakce rozlišuje mezi takzvanými levotočivými částicemi a pravotočivými částicemi. Jinými slovy, 100% narušuje paritu. Nejenom paritu, ona striktně rozlišuje také částice a antičástice. Přičemž, když tyto dvě transformace, záměnu částic za antičástic a záměnu částice za levotočivé za pravotočivou, tak ta slabá interakce se chová stejně, symetrická vůči tady této transformaci. Takže například, když si vezmeme levotočivé neutrino a touto transformací částice na antičástice a levotočivá na pravotočivá převedeme na pravotočivé antineutrino, tak ta slabá interakce s ním zachází úplně stejně jako s levotočivým neutrinem. Slabá interakce vůbec nepůsobí na levotočivá antineutrina a pravotočivá neutrina. Dlouho se věřilo, že tady tato CP symetrie je nějakou ultimátní symetrií té slabé interakce, že všechny slabé procesy toto dodrží. Nicméně našly se vzácné rozpady například neutrálních kaonů, které toto narušují. Takže ve většině případech ta slabá interakce zachází s hmotou stejně jako s antihmotou, ale v nějakých velice speciálních případech to pravda není. A o tom se budu bavit později. Tak poslední interakce je gravitace. Tam zatím nebyly pozorovány žádné odchylky v chování hmoty a antihmoty. Prvním procesem, kde bylo pozorováno takzvané narušení CP symetrie, CP to je ta symetrie, jak jsem ukazoval v případě slabých interakcí, která by se měla zachovávat. Narušení této CP symetrie bylo pozorováno při rozpadech neutrálních kaonů někdy v 60. letech. Neutrální kaon je částice, která se skládá z kvarku antikvarku, z antikvarku S, kvarku down a její antičástice se skládá z kvarku S a antidown. Tyto kaony vznikají právě při silných interakcích, například při interakci protonu a pionu za produkci částice lambda a K0. Při těchto interakcích se zachovává tedy podivnost, zachovává se počet podivných kvarků.
Lambda obsahuje jeden kvark S a K0 jeden kvark anti-S. Nicméně v okamžiku vzniku těchto částic, ty částice mají dobře definovaný obsah těch kvarků. Víme, že ta částice 100% obsahuje kvark anti-S, ale tento stav, ten K0, není vlastním stavem té CP symetrie. Když zapůsobíme těma dvouma operátorama, transformace parita a nábojové sdružení, tak nezískáme nic, co by vypadalo jako rovnice pro vlastní čísla, že by ten stav byl ve vlastním stavu té CP symetrie. Problém je, že u těch elektroslabých interakcí tam by se ty částice měly rozpadat pouze do těch vlastních stavů CP symetrie. No, takže kóny by se neměly vůbec rozpadat, nicméně se rozpadají, a jak to teda příroda dělá, že se kóny můžou rozpadat, přestože nejsou ve vlastním stavu CP symetrie. To, co my pozorujeme jako rozpadající se kaon, není již ten kaon, který vznikl při té silné interakci, kde se zachovává ta podivnost, ale je to jakási směsice toho kaonu a antikaonu. Mluvíme tedy o dvou různých stavech kaonů, KL a KS, a každý z nich je kvantovou superpozicí právě těch originálních kaonů s přesně definovaným obsahem těch S kvarků. Tyhle dva druhy kaonů, ty se liší výrazně svojí dobou života. Říkáme jim KL jako long, že žijou déle, asi 5×10⁻⁸ sekundy, a KS short, to znamená, že žijí krátce, asi 0.8×10⁻¹ sekundy. Rozpady těchto kaonů, ty jsou známé. KS se rozpadá na pion, antipion, na dva piony teda, a KL se rozpadá na tři piony. A tohle už jsou vlastní stavy CP symetrie. Existoval experiment, v CERNu se studovalo právě rozpady těch kaonů, nechali se procházet nějakou dlouhou svazkou trubicí a měřilo se, kolik se jich rozpadne a jakým způsobem. A bylo zjištěno, že na počátku, když ty kaony vzniknou, tak máme obě dvě verze těch kaonů a začas se ta, což je krátkou dobu, rozpadne tímto způsobem na dva piony. A potom nám tady už zůstanou jenom ty KL, které se rozpadají na tři piony. V několika vzácných případech ovšem bylo pozorováno, že po dlouhém čase se objevila částice, která se rozpadá na dva piony. Došlo tedy k narušení, k přímému narušení CP symetrie. A tohle to je vlastně první proces v historii, kde bylo pozorováno narušení CP symetrie, kdy hmota se chová trošičku jinak než antihmota. Podobné procesy jsou dneska studovány u jiných částic, také se jedná o systémy neutrálních mezonů, konkrétně systém neutrálních bimezonů. Ty se od kaonu liší tím způsobem, že mají mnohem větší hmotnost. Kaon měl hmotnost zhruba 0.5 megaelektronvoltu, půl gigaelektronvoltu, a neutrální bimezon má hmotnost zhruba 5 gigaelektronvoltů. U těch neutrálních bimezonů dochází k podobným jevům jako u těch neutrálních kaonů, také tam dochází k oscilacím mezi jednotlivými stavy, a bylo zde pozorováno, nebo existuje tady několik možných způsobů narušení té CP symetrie. Jakým způsobem tohle to ale studovat? Tady na nás příroda byla velice štědrá, protože existují specializované urychlovače, které využívají jednoho velmi zajímavého principu. Existuje totiž částice, která se nazývá Y4S, která se skládá z kvarku B a kvarku anti-B. Ona existuje v několika excitovaných stavech, nebo v několika stavech, a nás právě zajímá nejvíc ten stav 4S, který má hmotnost 10,58 GeV. A tento stav je těsně nad thresholdem, nebo těsně nad prahem, nad kterým právě tato částice se exkluzivně nebo výhradně rozpadá na páry B anti-B. Tady jsou vidět zase některé Feynmanovy diagramy, které odpovídají rozpadům těch
nižších energetických stavů, Y1S, 2S, 3S, které většinou interagují tak, že ten B, anti-B anihiluje za vzniku nějakých gluonů, gluon, foton, tři gluony, nějaké leptony a tak dále. Ale ta částice Y4S, ta se rozpadá výhradně na pár B, anti-B. Za předpokladu, že teda dokážeme postavit urychlovač, který dokáže zase exkluzivně produkovat jenom tyhle ty částice, tak jsme schopni si vytvořit laboratoř, kde budeme produkovat ty neutrální bimezony s velkou efektivitou a s velkou čistotou. Bude tam velmi nízké pozadí. A takové urychlovačové laboratoře se nazývají takzvané továrny na bimezony, anglicky B-factories. V historii byly postaveny dvě továrny na bimezony. Jedna se jmenuje Bell, druhá se jmenuje Babar a uvažovalo se i o třetí, která se měla nazývat Super B, měla ji financovat zase z velké části italská vláda, ale ten projekt byl před několika lety zrušen. Takže experiment Babar, ten už neběží asi od roku 2008 a experiment Bell, ten se v současné době upgradeuje, bude se zvyšovat luminozita a bude se nabírat více dat. Ten experiment Bell se nachází v Japonsku v urychlovačové laboratoři KEK na urychlovači KEK-B. Tady je vidět struktura toho urychlovače. Tady je ten experiment, je to zase komplexní detekční struktura, která má nějaký vertex detektor v magnetickém poli, nějaké kalorimetry, myonové komory a tak dále. Ten urychlovač urychluje elektrony a pozitrony a sráží je právě přesně na té energii trošičku za 10,58 gigaelektronvoltů, aby docházelo právě přesně k produkci těch Y mezonů, které se rozpadají právě na B mezony, které jsou studovány právě na tomto experimentu Bell 2. Jedním z hlavním nebo z nejdůležitějších výsledků na v tomto experimentu Bell 2 je měření přímého narušení CP symetrie v rozpadech neutrálních B mezonů. Bylo zjištěno, že B0 a B0 bar se liší svojí dobou života. Tady můžete vidět rozpadový pík těch částic B0 a B0 bar a vidíte, že se přesně nepřekrývají. Tady můžete vidět nějakou asymetrii v chování těch částic a antičástic. Toto je tedy jeden z nejdůležitějších výsledků na tomto experimentu Bell 2. Tento výsledek byl experimentálně potvrzen ještě předtím, než se zavřel tento experiment Babar, tak data z něj jsou vlastně konzistentní s tím, co naměřil experiment Bell. Na těchto B-faktory se neměří jenom narušení CP symetrie, ale přispěli také hodně ke studiu jevů, které se nazývají směšování kvarků. Já tady nechci zabíhat zběžně moc do detailů. Pokud jste slyšeli o CKM teorii, tak je to přesně tohle. CKM teorie popisuje interakce, slabé interakce pomocí takzvaných nabitých proudů, které mění vlastně typ toho kvarku, který interaguje přes takzvané flavor changing charge current anglicky. Ta interakce probíhá tak, že ten původní kvark emituje W částici, která změní vlastně typ toho kvarku a rozpadne se potom nějakým způsobem. Jak jsem ukazoval na úplně prvním slajdu, ten přehled elementárních částic, tak ty kvarky tam jsou vždycky naskládány v takových dvojicích. Ty dvojice jsou vždycky stejné v těch učebnicích, jak když se podíváte do různých zdrojů. Není to náhoda nebo nějaká konvence, ty kvarky jsou v takzvaných elektroslabých doubletech, kde vlastně částice W, výměna částice slabé interakce, způsobuje přechod mezi kvarkem up a kvarkem down, stejně tak mezi kvarkem charm a kvarkem S a kvarkem top a kvarkem bottom. Není to takhle jednoduché, ty přechody skutečně takhle probíhají s vysokou pravděpodobností, ale tu a tam se stane, že třeba kvark top přejde na kvark S. Toto je právě parametrizováno, tyto přechody,
touto maticí, která se jmenuje podle jejich ne objevitelů, ale podle teoretiků, kteří rozvinuli tuhle teorii, podle Kabiba, Kobayashi a Maskavy. Úplně prvním člověkem, který přišel s myšlenkou právě směšování kvarků, byl Nikola Kabibo, jenže to bylo v době, kdy byly známy ještě zatím jen tři kvarky a on vypracoval teorii, která fungovala na tři kvarky. On zavedl takzvaný Kabibův úhel, který právě popisoval, jak moc se směšují tyto tři kvarky dohromady. Kobayashi, Maskawa potom tuto teorii rozvinuli dál na všech šest kvarků a to směšování těch kvarků se popisuje pomocí takzvané CKM matice. Ta matice má, jak vidíte, 9 parametrů, ovšem ne všechny jsou nezávislé, jsou tam 4 nezávislé parametry. A ty parametry jsou, zase dá se ta matice přepsat do trošku jiné formy a ty parametry jsou 3 úhly a 1 fáze. A ta fáze právě odpovídá míře narušení CP symetrie tady v těch slabých interakcích. Je to tedy model, který umožňuje popis té teorie, která má v sobě už vlastně narušení CP symetrie. Mimochodem, tady je jedna zajímavá věc, když si tu matici parametrizujeme pomocí těch 3 úhlů, tak existují procesy, které se dají právě studovat na těch B-factories, které umožňují přímo měření těch úhlů. A ta matice musí být nějakým způsobem unitární. Jo, když provádíme experimenty, tak víme, že s nějakou pravděpodobností se stane, dostaneme takový výsledek, s nějakou pravděpodobností jiný výsledek. A kdyby tam něco chybělo, kdyby třeba existovala 4. generace částic, tak už bychom nedostali výsledky konzistentní právě s unitaritou té matice. A právě unitarita té matice se studovala, nebo výsledky, které jsou tady z těch experimentů Babal a Bell, vlastně výrazně přispěly k ověření té teorie, že existují jenom 3 generace částic, 3 generace kvarků, že neexistují nějaké další, které by narušovaly zase tu unitaritu. Tak, to byla antihmota na částicových urychlovačích. Já teď se budu bavit o antihmotě na částicových zpomalovačích, konkrétně samozřejmě řeč o antiprotonovém decelerátoru v CERNu. O co se jedná? Antiprotonový decelerátor je unikátní zařízení v evropské laboratoři CERN. Není to žádný velký urychlovač jako urychlovač LHC. Je to poměrně malé zařízení, má asi 180 metrů v obvodu. Skládá se ze 4 rovných částí a 4 takových čtvrtkruhových částí. Antiprotonový decelerátor je tedy zařízení ke zpomalování antiprotonů, aby bylo možné s nimi provádět nějaké detailnější experimenty. Mezi základní fyzikální program toho antiprotonového decelerátoru patří právě nejenom samotné měření vlastností těch antiprotonů, ale i výroba takových exotických částic, jako je třeba antiatom vodíku. Normální atom vodíku se skládá z jádra, z protonu, okolo kterého obíhá elektron. A ten antiatom, ten se skládá zase z antiprotonu, které tvoří jádro, a z pozitronu, který obíhá okolo toho antiprotonu. Ochlazování antiprotonů je poměrně komplikovaná záležitost. Vlastně ten antiprotony jsou produkovány takovým způsobem, že v CERNu tam je celá struktura urychlovačů. My tady končíme někde na urychlovači proton-synchrotron, který poskytuje protony o energii 26 GeV. Tyto protony se potom navedou na terčík, kde zase v důsledku interakcí vzniknou mimo jiné antiprotony. Těch původních protonů je v tom jednom banči asi 5×10^13, přičemž při té interakci banče toho protonu s targetem vznikne asi 5×10^7 antiprotonů a energii asi 3,6 GeV.
Takto vzniklé antiprotony ještě zdaleka nejsou použitelné pro nějaké experimenty z mnoha důvodů. Za prvé, jejich energie je strašně vysoká, takže se nehodí k produkci antivodíku. Za druhé, jejich například rozptyl, jejich hybnosti je velmi vysoký, takže se nedají ani ukládat v nějakém storage ringu po dlouhou dobu. Je potřeba ty antiprotony tedy jistým způsobem ochladit, snížit rozptyl jejich hybnosti jak v nějakém longitudinálním směru, tak ve transverzálním směru. A to se dělá pomocí takové sofistikované metody, která se nazývá stochastické ochlazování. Představte si, že máme takovýto storage ring, ve kterém obíhají antiprotony kolem dokola a mají strašně velkou emitanci, strašně velký rozptyl třeba transverzální, longitudinální hybnosti. Jakým způsobem tohleto opravit? To se dělá pomocí takovéto metodiky. Po obvodu toho urychlovače je soustava takzvaných snímacích elektrod, které měří elektrické pole. Jak ten svazek těch antiprotonů proletí těma elektrodama, tak tady vznikne nějaký elektrický impuls, který se zesílí, nějakým způsobem se vyhodnotí, zjistí se, jak moc ten svazek těch antiprotonů je rozfokusovaný. A na druhé straně toho urychlovače je zase série korekčních elektrod, které, když tam ty antiprotony doputují, tak už se tam nastaví napětí takovým způsobem, aby se skorigovala právě hybnost nebo rozptyl té hybnosti těch částic v tom banči. Tohle se děje stochasticky, mnohokrát kousek po kousku, až po mnoha tisících objezích těch antiprotonů tou strukturou se výrazně zlepší parametry toho svazku, sníží se jeho emitance. Když už se ty protony takto ochladí, tak je možné je dále zase zpomalit v nějakých rezonančních mikrovlnných kavitách na nižší energii, 2 GeV, a pak se zase ochlazují tímhletím způsobem. Problém při tom zpomalování antiprotonů je, že kdykoliv snížíme jejich energii, kdykoliv je trošičku zpomalíme, tak zase vzroste jejich teplota uvnitř toho banče, zvýší se chaotická složka rychlosti těch částic u toho banče. Takže po každém cyklu zpomalení je potřeba provádět ochlazování toho banče, těch antiprotonů. Při nižších energiích se používá už jiná technologie ochlazování, takzvané elektronové ochlazování, kdy ten svazek těch antiprotonů se zase prohání přes nějaký proud nízkoenergetických elektronů. Takže jak ty antiprotony procházejí tím oblakem elektronů, tak s nimi kulombicky interagují a ta chaotická část té hybnosti těch antiprotonů se absorbuje právě v tom oblaku těch elektronů, které jsou potom extrahovány ven. A zase vícenásobným procesem dojde k ochlazení těch elektronů a můžou se potom ještě dál zpomalovat. Tímto komplikovaným procesem se tedy připraví svazek antiprotonů o energii přibližně 5,3 MeV a ty už se potom dál injektují do nějakých experimentů na tom antiprotonovém decelerátoru. Před těmi experimenty jsou ještě zpravidla nějaké degradační folie nebo nějaká komora, která v sobě obsahuje nějaký plyn, kde ty antiprotony se ještě více zpomalují až na nějaké energie kolem jednotek kiloelektronvoltů. Takové antiprotony se dají potom dál už uchovávat a dále ochlazovat v nějakých magnetických pastech v experimentech. Tak já jsem tady uvedl několik experimentů, které probíhají na tom antiprotonovém decelerátoru. Asi nejznámější z nich je Alfa, je to experiment pro výrobu antivodíku, kde se podařilo uchovat antivodík po nějakou makroskopicky dlouhou dobu, dále Asakusa, Atrap, Aegis. Většina těch experimentů obsahuje past na antiprotony, jedná se vlastně o variace takzvané Penningovy pasti. Já se ty u té Penningovy pasti trošičku zastavím, protože to je poměrně zajímavé zařízení, jakým způsobem uchovávat elektricky nabité částice. Jedná se vlastně o jakousi evakuovanou nádobu v magnetickém poli, které je znázorněno těmito růžovými šipkami.
A dále je tady soustava válcových elektrod, na které je připojeno zase elektrické pole. To elektrické pole má takový kvadrupólový charakter. Takže když se dostane dovnitř elektricky nabitá částice, tak ona obrotovává magnetické silokřivky, je tedy radiálně konfinována a vlivem toho kvadrupólového elektrického pole je zase axiálně konfinována. Nicméně ta částice tam nikdy nemůže nějakým způsobem zastavit. Vždycky tam vykonává nějaký poměrně komplikovaný pohyb. Mám obrázek. Částice tam vykonává takovýto složitý pohyb, ještě vlastně obrotovává tady tu jakoby sinusovku a ten směr toho pohybu, když si to představíte do té magnetické pasti, tak směr toho magnetického pole je na tom obrázku takhle. Takže v té magnetické pasti byste si to museli na druhou stranu takhle překlopit. Kde? Tyhle ty kmity, to jsou vlastně kmity částice jakoby v nějakém harmonickém oscilátoru, který je formován tady tím kvadrupólovým elektrickým polem. Tak, teď už se dostáváme ke konkrétnímu experimentu, k experimentu alfa na antiprotonovém decelerátoru. V experimentu alfa se vyrábí antivodík a udržuje se tam po dlouhou dobu. Jak vás jistě může napadnout, u té Penningovy pasti ta funguje velice dobře na nabité částice. Tam není problém tu nabitou částici udržet, ale antivodík to je přece neutrální objekt, ten se skládá z antiprotonu a pozitronu a dohromady mají nulový elektrický náboj. Jak je tedy možné v magnetické pasti takový antiatom udržet? Pokud by se jednalo skutečně o částici bez elektrického náboje, tak by to skutečně nešlo, ale antivodík má něco, čemu se říká magnetický dipolový moment. On se chová jako elementární magnet, jako elementární, má svůj severní, jižní pol, podobně jako střelka kompasu. A je schopen se v tom magnetickém poli orientovat. Existují konfigurace s vyšší a s nižší energií v tom magnetickém poli, která je zase ten rozdíl energie úměrný magnetickému poli a právě tomu dipolovému momentu. Z toho důvodu tedy je možné uchovávat právě i antivodík v magnetické pasti díky přítomnosti jeho magnetického momentu, nenulového magnetického momentu. Problém je, že ten magnetický moment je relativně malý a účinnost záchytu té magnetické pasti je také relativně nízká. Tady můžete vidět, že když ten antivodík má nějakou chaotickou složku rychlosti, kterou můžeme přepočítat na teplotu, tak účinnost té pasti je někde od 0,7 Kelvinu na Tesla. Když té magnetické pasti bude pole 1 Tesla, tak dokážeme zachytit antiprotony, které mají teplotu nižší než 0,7 Kelvinu. Ta magnetická past v experimentu alfa, kde se tedy vyrábějí antiprotony, vypadá takovým způsobem. Já na dalším slajdu budu mít ještě video, takže teď to popíšu jenom velice jednoduše. Tady je ta magnetická past, kolem které je třívrstvý vlastně křemíkový pixelový detektor, který slouží k detekci zase produktů anihilace toho antivodíku. Ty můžete vidět pohled na vnější obal té magnetické pasti, vlastně tady se díváte na ty křemíkové detektory. A tady na tom pohyblivém obrázku je vidět zase jeden typický event, kdy došlo k anihilaci toho antiatomu vodíku. Tady je potom vidět vizualizace velkého množství těch eventů té anihilace a vidíte, že uprostřed toho experimentu došlo k relativně malému počtu anihilací a nejvíc těch anihilací je samozřejmě po obvodu té magnetické pasti, té nádoby. Je tedy jasné, že ten antivodík tady někde zainteragoval, potkal nějaký atom normální hmoty a zanihiloval na povrchu té nádoby. Proč tedy máme nějaké události tady uvnitř té nádoby? Je to proto, že v té nádobě není ideální vakuum. Vždycky je tam nějaký remanentní plyn, se kterým ty antiatomy mohou zanihilovat. Tak doufám, že se podaří animace. Tady potom bude vidět pohled do nitra toho experimentu. Tak, tady je vidět vlastně třívrstvý takzvaný tracker, detektor nabitých částic.
Jedná se tedy o křemíkový detektor. Pod tím detektorem je soustava cívek, je tam oktupólová cívka, která vytváří silně nehomogenní magnetické pole. Tady je potom vidět směr toho proudu, směr proudu, který protéká tou cívkou. Tak, teď. Dále tady je potom soustava zrcadlových cívek na jednom konci, na druhém konci, které zase brání těm antiatomům, vlastně konfinují v tomhle směru. A vevnitř je zase soustava elektrod, na které je připojeno elektrické napětí, které vytváří elektrické pole uvnitř té magnetické pasti. Tak to je potom vidět tvar elektrického potenciálu a jakým způsobem dojde vlastně k výrobě toho antivodíku. Uprostřed je oblak pozitronů a v této postranní části je zase v minimum potenciální energie oblak těch antiprotonů. A potom vlastně změnou napětí na těch elektrodách dojde ke kontaktu těch antiprotonů s pozitrony a dojde ke sformování atomu antivodíku. Na tom experimentu alfa dochází nejenom k produkci antivodíku, ale provádějí se tam také zajímavé experimenty s mikrovlnami. Ten atom antivodíku, jak jsem říkal, má vlastní magnetický moment, chová se, je schopný se orientovat v magnetickém poli. Jo, tady je vidět ještě anihilace. Tak. Jo, teď se dostáváme k té mikrovlnné spektroskopii. Tak, ten atom antivodíku má svůj magnetický moment a když přivedeme mikrovlny do té dutiny, kde je ten antivodík, tak při vhodné frekvenci, naladěné přesně na frekvenci, rezonanční frekvenci toho antivodíku, kde je schopen se překlápět v rytmu vlastně těch mikrovln, dojde k překlopení vlastně toho magnetického momentu a v tu chvíli už ten antiatom není zachycen v té pasti už a může zanihilovat, no zanihiluje na stěnách toho detektoru. Tak, to už je konec. Tak, dalším experimentem je Asakusa, to je trošku jiný experiment, ten se nezabývá tím, že by nějak dlouhodobě udržoval atomy antivodíku, ale ten na nich provádí takzvané měření jakoby zaletu. Vytváří se tam svazek polarizovaných právě antiatomů vodíku, na kterých se měří různé vlastnosti, jako třeba hyperjemné rozštěpení atomů antivodíku. Tato strategie, že se nebudou zachytávat do pasti ty antiatomy, je kvůli tomu, že to magnetické pole těch pastí jistým způsobem ruší měření a právě experiment Asakusa zvolil raději technologii měření těch vlastností, jako je to hyperjemné rozštěpení právě zaletu na svazku už předem připravených polarizovaných atomů antivodíku. Dalším zajímavým fyzikálním tématem, které se studuje na experimentu Asakusa, je výroba antiprotonového hélia a měření jeho spektra. Co to je antiprotonové hélium? To je vlastně exotický atom, který se skládá z jádra normálního hélia, dvou neutronů, dvou protonů, okolo kterého obíhá elektron a antiproton. Zase studium spektra takovéto exotické částice nám může napovědět hodně o tom, do jaké míry se hmota chová podobně jako antihmota. Ideálně by se měla chovat vlastně stejně. Jde o to tam změřit, jde o to tam nastavit limit na to, jak moc se ta antihmota chová podobně jako hmota.
Posledním experimentem na antiprotonovém decelerátoru, o kterém budu hovořit, je experiment Aegis. Jeho hlavním úkolem je změřit, jestli se částice hmoty a částice antihmoty chovají v gravitačním poli stejně. Budou se tam tedy studovat efekty gravitace a porovnávat efekty gravitace mezi hmotou a antihmotou. Ten experiment vypadá tak, že obsahuje takzvaný Moiré deflektometr. Jedná se vlastně o soustavu dvou takových mřížek, které jsou ve velmi přesně definované vzdálenosti, a skrz tu soustavu mřížek prolétává vlastně svazek atomů antivodíku. A za těmi mřížkami je potom nějaký pozičně citlivý detektor, který je schopen změřit přesně, kam ta částice dopadla a kde zanihilovala. Podle toho, jakým způsobem se zakřiví vlastně ta trajektorie, tak jsme schopni změřit, nebo budou se tam porovnávat vlastně zakřivení trajektorie v gravitačním poli pro atomy normálního vodíku a pro atomy antivodíku. Toto měření by mělo být relativně citlivé, měli bychom tam být schopni změřit rozdíly, nebo měli bychom být schopni změřit působení, gravitační působení na atom vodíku a antivodíku s přesností na 1%. Tento experiment je zatím v přípravách, zatím se mi nepodařilo vypátrat nějaké publikované výsledky, které by se týkaly působení gravitace na antihmotu. Zatím se tam vyvíjejí různé ty subdetektory, testuje se právě ten detektor anihilace protonů a antiprotonů. Teď si dovedu představit, že i pokud se něco naměří, tak bude trvat relativně dlouho, než se tyto výsledky dostanou ven, protože se jedná o velice žhavé fyzikální téma a je potřeba, i pokud by se tam objevily nějaké rozdíly mezi gravitačním působením na hmotu a antihmotu, tak bude trvat relativně dlouho, než se vyšetří všechny možné nejistoty a zdroje nějakého pozadí. Nicméně je to velice slibný experiment, který nám pomůže například ověřit slabý princip ekvivalence, který znáte z obecné teorie relativity, jestli platí stejně pro částice hmoty nebo pro částice antihmoty. Tak, tohle je už předposlední téma této přednášky, antihmota v běžném životě. My jsme se zatím bavili jenom o aplikaci antihmoty ve studiu nějakých vysokoenergetických procesů ve světě vědy. Antihmota může mít i, nebo má své místo v tom, co je pro nás asi nejcennější, tom, jak se starat o lidské zdraví. Antihmotu je možné využít v radioterapii. Radioterapie je metoda, která se zabývá vlastně léčbou různých nádorových onemocnění, kdy se používají různé vysokoenergetické částice na ničení nádorových buněk. Jistě víte, v Praze máme protonové centrum, kde se používají vysokoenergetické protony, které se nastřelují právě do různých těch postižených míst, kde je nádor, a tam deponují svoji energii a ničí ty nádorové buňky. Samozřejmě, když ten proton prochází tou tkání, tak on nejenom, že ničí ty nádorové buňky, ale také má nějaký vliv na tu tkáň po cestě k tomu nádoru. Naštěstí ta interakce protonů s látkou probíhá takovým způsobem, že ten proton ztrácí, ty měrné ztráty jsou tím větší, čím ten proton má menší rychlost. Takže on deponuje většinu své energie až v místě, kde se zastaví, tedy až v místě toho nádoru. Nicméně existuje i nějaké nenulové poškození po cestě tou tkání. Kdybychom nepoužili protony, ale kdybychom použili třeba antiprotony, tak je možné využít takového efektu, že ten antiproton, on při stejné dávce by to poškození té tkáně udělal stejné, ale s tou výhodou, že když se potom zastaví v tom nádoru, tak tam zanihluje a deponuje tam podstatně větší množství energie než ten proton. Takže pokud bychom chtěli dosáhnout stejnou dávku v tom nádoru, tak bychom potřebovali mnohem menší množství těch antiprotonů než obyčejných protonů a došlo by k menšímu poškození té zdravé tkáně. A toto je právě hlavní motivace pro výzkum antiprotonů a antihmoty pro tyto lékařské účely. Na antiprotonovém decelerátoru existuje jeden experiment, který se nazývá ACE nebo ACE.
antiproton cell experiment, kde se právě studují účinky antiprotonů na nějaké živé tkáně. Není to jediné centrum na světě, existuje podobné pracoviště i v Německu, v GSI, a kde si existovalo i ve Fermilabu. Problém zase s použitím antiprotonů v nějakých lékařských centrech je v tom, že jak jsem ukazoval například u toho antiprotonového deceleratoru, tak ta výroba těch antiprotonů je nesmírně neefektivní. Jak jsem ukazoval, zhruba jeden z milionů normálních protonů při nějaké vysokoenergetické interakci dá vzniku jednoho antiprotonu. Další věc je, že potřebujeme poměrně velký urychlovač. Proton synchrotron urychluje ty proteiny na nějakých 26 GeV. Je to už poměrně velké zařízení, které si nedokážu představit, že by bylo součástí nějaké nemocnice. Dalším oborem vlastně ve zdravotnictví, kde se už běžně využívá antihmota, je v diagnostických metodách PET. PET znamená positron emission tomography, pozitronová emisní tomografie. Ta funguje zase takovým způsobem, je to diagnostická metoda pro zobrazování různých částí těla. Funguje to takovým způsobem, že pacientovi se podá radioaktivní roztok, který obsahuje radioaktivní prvek, který se rozpadá zase na částice antihmoty, na pozitron, nejčastěji radioaktivní fluor, který je navázán zase na nějakou složitější molekulu, která je hodně podobná normální glukóze. Glukóza se v těle spotřebovává všude tam, kde se spotřebovává energie, takže tato molekula s tím radioaktivním fluorem se potom usadí všude tam, kde se tedy spotřebovává energie, a na tom PET skeneru, který detekuje vlastně produkty té anihilace pozitronů, které vzniknou z toho fluoru, tak se tam potom zobrazí to postižené místo. Tady můžete vidět srovnání dvou obrázků, kde jeden snímek je z klasického rentgenu nebo z CT, z computed tomography, a druhý je z pozitronové emisní tomografie, a vidíte, že tady ta část, která vůbec nebyla vidět na tom rentgenu, na tom PET skeneru je krásně vidět. Ten PET skener funguje takovým způsobem, že okolo toho skenovaného objektu je sousta scintilačních detektorů, které detekují produkty anihilace těch pozitronů, tedy gamma záření o energii 511 kV. Takže to byly praktické aplikace antihmoty, abych tady nemluvil jenom o vědeckých přístrojích a o fyzice. Teď se podíváme na poslední téma přednášky, a tím je antihmota ve vesmíru. Tento koláčový graf, který ukazuje složení vesmíru, ten jste viděli asi už mnohokrát. Ve vesmíru dominuje temná energie, temná hmota, a vždycky se tady ukazuje také obyčejná hmota, asi 4,9%. Všimněte si, že tam nikde není vidět antihmota. Je to proto, protože jsme antihmotu v nějakém ve větších objemech ve vesmíru nikdy nepozorovali. Otázka je, jestli tedy existuje ve vesmíru nějaké větší množství antihmoty. Antihmotu jsme neviděli nikdy ve sluneční soustavě v nějakém větším množství. Vyslali jsme člověka na měsíc, jen tam bezpečně přistál, nezanihloval tam. Vyslali jsme sondy na Mars, také většina z nich tam bezpečně přistála bez nějakého výbuchu z anihilace, když někdy to tak nevypadalo teda. Ve vzdálených galaxiích taky nepozorujeme nějaké větší množství antihmoty. Existují experimenty pro výzkum kosmického záření, tam je možné identifikovat i některé částice, a zatím se nepodařilo detekovat nějakou antičástici, která by byla hmotnější nebo jiná než třeba nějaký antiproton. Nikdy jsme neviděli třeba jádro antihélia, které by přicházelo z vesmíru. Dokonce i donedávna jsme nedokázali takové jádro vyrobit tady na Zemi, nicméně asi před 2 lety se objevila zpráva, že na experimentu STAR, kde se sráží těžká jádra, se podařilo toto jádro antihélia pozorovat experimentálně.
Nevidíme tedy ani ve vzdálených galaxiích nějaké stopy antihmoty. Z Hubbleova dalekohledu máme mnohé snímky galaxií, které se takto krásně prolínají mezi sebou. Kdyby jedna z nich byla vytvořena z antihmoty, tak bychom si toho jistě všimli, protože by zde docházelo k bouřlivým anihilacím. Takže ani zde nevidíme žádné projevy antihmoty. Kam se tedy všechna antihmota podělá? Jak jsem říkal, ve vesmíru existují dva druhy experimentů, nebo dva experimenty pro studium kosmického záření a pro studium antihmoty ve vesmíru. Jedním z nich je experiment PAMELA, druhý z nich je experiment AMS. A PAMELA je samostatný experiment, samostatná observatoř, která obíhá okolo Země. Je to komplexní detektor, který obsahuje například dráhové detektory, má svůj vlastní magnet, takže jsme schopni měřit hybnosti částic. Je tam i kompaktní kalorimetr a na dně jsou nějaké neutronové detektory. Podobnou složitou strukturu má také experiment AMS, to je experiment, který je součástí Mezinárodní kosmické stanice. Několik let zpátky oběhla svět zpráva o detekci nadbytku pozitronů právě v těchto experimentech, v experimentu PAMELA a v experimentu AMS. Bylo pozorováno, že na energiích vyšších než několik desítek gigaelektronvoltů byl pozorován nadbytek pozitronů. Teď je otázka, jak s touto informací naložit, protože na tuto informaci čeká velké množství fyziků, kteří se snaží vysvětlit podstatu temné hmoty a právě přebytek pozitronu nebo generace pozitronu ve vesmíru by mělo být projevem vlastně anihilace temné hmoty. Nicméně to je třeba si uvědomit, že ten přebytek pozitronů, to je přebytek vůči nějakým očekávaným parametrům, které pocházejí z nějakého modelu. A teď je otázka, do jaké míry my jsme schopni modelovat produkci pozitronů ve vesmíru. A nebo ne obecně ve vesmíru, ale i třeba v našem hvězdném okolí. Zdrojem pozitronů totiž vůbec nemusí být třeba jenom anihilace temné hmoty, ale i třeba například pulzary. Pulzar je rychle rotující neutronová hvězda. Neutronová hvězda je zase jedním ze závěrečných stádií normálních hvězd. Neutronová hvězda je kompaktní útvar o rozměru několika desítek kilometrů a vyznačuje se také tím, že má extrémně silné magnetické pole, až třeba 10 na 8 Tesla a více. Tato hvězda velice rychle rotuje i s tím svým magnetickým polem a na povrchu té neutronové hvězdy právě v důsledku těch rychlých časových změn silného magnetického pole vzniká silné elektrické pole, které vytrhává nabité částice vlastně z povrchu té neutronové hvězdy a urychluje je ve směru toho elektrického pole. Vzniká takový jakoby vítr nabitých částic, který zase interaguje s pozůstatkem nějaké supernovy, ze které vznikla ta neutronová hvězda. Takovému objektu se říká anglicky pulsar wind nebula nebo česky větrná mlhovina pulsaru. Takovéto částice, primárně tedy elektrony, potom mohou interagovat s tím remanentním materiálem z té supernovy za produkci záření gamma a to gamma může zase konvertovat na páry elektron-pozitron. A právě tyto pozitrony můžou tvořit může tvořit ten signál, který jsme viděli na těch experimentech PAMELA a AMS. Takže je potřeba velice důkladně porozumět těm procesům, než se budou interpretovat nějakým způsobem data z těch experimentů PAMELA a AMS. Mimochodem, tenhle ten obrázek je z krabího pulzaru a je to jeden ze žhavých kandidátů na to, že právě ten přebytek pozitronů, který pozorovala PAMELA a AMS, by mohl být konkrétně právě z tohoto pulzaru. Když už jsme tady hovořili o té temné hmotě, tak v současné době nemáme moc představu, co by ta temná hmota mohla být, jakou by mohla mít
podstatu. Zatím se ji nepodařilo nějak přímo detekovat, máme o ní zprávy nebo máme o ní informace zatím jenom z gravitačního působení, z gravitačního čočkování, z nějakého gravitačního vlivu na pohyb hvězd, galaxií, v kupách galaxií a tak dále. Existují však teorie, které předpovídají, že ta temná hmota by mohla být částicové povahy, že by to mohly být takzvané weakly massive interacting particles, česky řečeno částice, těžké částice, které interagují pouze slabě. Takovéto částice, těm se říká WIMP, by měly anihilovat za produkce právě částic standardního modelu. A ty částice, nejjednodušší, nejlehčí částice toho standardního modelu, tedy fermiony, by měly být právě elektrony a pozitrony. A na ty pozitrony právě čeká řada fyziků, kdy už je konečně detekujeme v tom vesmíru, aby to podpořilo právě tuhletu teorii o temné hmotě, která by měla být tady této částicové povahy. Já jsem tady dal takový zajímavý diagram, který ukazuje, jakým způsobem my můžeme tu temnou hmotu zkoumat. Existuje několik způsobů. Jedním z nich je teda zkoumání interakce, anihilace té temné hmoty za produkce párů, elektron, pozitron. A to je právě, když budete číst ten diagram vlastně z tohohle směru. Máme částici temné hmoty, druhou částici temné hmoty, která interaguje za produkce dvou částic standardního modelu. Když si ten diagram zase budeme číst z druhé strany, to je způsob zase, jakým způsobem se hledají částice temné hmoty na částicových urychlovačích, kde se sráží částice ze standardního modelu, třeba protony a protony na urychlovači LHC. Teď se srazí a doufáme, že uvidíme nějaké pozůstatky vlastně těch částic temné hmoty. Dále existuje zase ještě další způsob, když budeme číst ten diagram ze spodu nahoru, a to je takzvaná přímá detekce. To jsou zase experimenty typu Damalibra, CREST, COGEN, CDMS a tak dále, které se nachází v různých pozemních laboratořích. Tam zase fyzikové čekají na to, že částice temné hmoty zainteraguje s nějakou částicí nějakého detektoru a způsobí rozptyl třeba nějakého atomového jádra, předá hybnost atomovému jádru a my tuto částici standardního modelu pak budeme moct detekovat prostřednictvím třeba ohřátí nějakého krystalu. Takové experimenty skutečně existují a zkoumá se, hledá se temná hmota pomocí vlastně takovýchto rozptylů částic temné hmoty na atomových jádrech. Tak to, že nepozorujeme antihmotu ve vesmíru teď v nějakých větších objemech, neznamená, že antihmota ve vesmíru nebyla v jeho raných stádiích. Na počátku vesmíru, podle teorie velkého třesku, na začátku mělo být stejné množství hmoty a antihmoty. Nicméně, když se vesmír vyvíjel, když se rozpínal, když chladl, tak postupně docházelo k anihilaci hmoty a antihmoty. A velká část hmoty a antihmoty zanihilovala mezi sebou, přeměnila se na záření. A z miliardy částic antihmoty a miliardy a dvou částic normální hmoty zbyly jenom dvě částice té obyčejné hmoty, ze které se skládáme my. Vlastně tyto čísla pocházejí zase z experimentů, z měření vlastně kosmického mikrovlnného pozadí. Studovali se třeba poměry počtu baryonů a počtu fotonů ve vesmíru a na základě těchto čísel je možné dělat tyto odhady. Nicméně, jaké procesy vedly k tomu, že tady zbyly ty dvě částice? Proč to nezanihlovalo všechno? Proč tady je ten zbytek, ze kterého skládáme my, ze kterého se skládají hvězdy a tak dále? Tady touto teorií nebo touto problematikou se zabývá takzvaná baryogeneze. No, baryogeneze je vlastně proces, při které vzniká přebytek hmoty nad antihmotou. Tak, jakým způsobem k tomu mohlo dojít? Za prvé, mohly být baryoasymetrické už nějaké počáteční podmínky.
Potom se není o čem bavit, potom ten vesmír se tedy vyvíjel podle zákonů, které známe, a ta asymetrie mezi hmotou a antihmotou byla narušena už od začátku. Nicméně podle teorie velkého třesku by mělo to množství hmoty a antihmoty být na začátku stejné a tím pádem muselo dojít k barioasymetrickému vývoji. Musely existovat nějaké procesy, které umožnily vítězství hmoty nad antihmotou. A právě tyto podmínky formuloval sovětský fyzik Sacharov, nazývají se proto Sacharovovy podmínky a jsou popsány zde. První podmínkou je, že v přírodě musí existovat procesy, které narušují baryonové číslo. Nic takového jsme zatím nepozorovali. Procesy, které narušují baryonové číslo, by mohly být třeba rozpad protonu. Existují experimenty, které zkoumají rozpad protonu, ale zatím se nepodařilo žádný proton pozorovat, jak by se rozpadl, a zatím existuje jenom horní limit spodní limit na délku života protonu a ten je řádově mnohem delší, než je doba existence vesmíru. Takže tady s tou první podmínkou jsme neuspěli. Druhá podmínka je, že v přírodě musí existovat procesy, které narušují nábojovou a CP symetrii. Tam, jak jsem ukazoval na předchozích slajdech, v elektroslabých interakcích existují procesy, které tu CP symetrii skutečně naruší. Nicméně míra toho narušení CP symetrie zatím není tak velká, aby vysvětlila tak velké množství hmoty ve vesmíru. Tím třetím procesem je narušení termodynamické rovnováhy. Jinými slovy, ten vesmír musel projít takovým vývojem, že v něm došlo k nějakému nevratnému procesu. A těch nevratných procesů ve vesmíru byla celá řada. Jedním z nich je třeba oddělení záření od látky v době asi 380 tisíc let po velkém třesku, které dnes pozorujeme, to záření jako reliktní záření, kosmické mikrovlnné pozadí. Takže tato třetí podmínka splněna je. Tak, teď už jsem se dostal nakonec. Závěrem bych chtěl teda říct, že antihmota, přestože ji kolem sebe nepozorujeme, tak je přirozenou součástí vlastně našeho vesmíru. Můžeme ji pozorovat nepřímo, jak jsem ukazoval v průběhu vlastně těch struktur elektronů a protonů. Je to nedílná součást kvantové teorie pole, které popisují interakci mezi částicemi a antičásticemi. Zatím však nevíme, proč ve vesmíru zvítězila hmota nad antihmotou. Proč tam zbyly ty dvě částice po té masivní anihilaci miliardy částic a antičástic. Jakým způsobem došlo k baryogenezi? My tady můžeme být vlastně částečně vděční za to, že tady existovala nějaká asymetrie mezi hmotou a antihmotou, protože bez té asymetrie by vesmír byl velice nudné místo, neexistovala by zde žádná hmota, existovalo by zde pouze záření. Takže to je ode mě všechno, jestli máte dotazy, tak prosím teď. Děkuju. Ano. Když teda mluvíme o tom, jestli to gravitační pole bude jinak jednat s hmotou nebo s antihmotou, tak vlastně v jaké hmotě celou dobu my mluvíme? Mosetrvačný. Protože když se tam pokazoval třeba ty dráhy, no dráhy, to jsou rozpilový centra, samozřejmě možné i komoře, a když to je k tomu zakřivení, tak to došlo tím, že, jo, že jste použili, že jsme vzali Lorentzovu sílu, no a to znamená, že používáme vlastně klasickou Newtonovou mechaniku. Ano. Čili pomocí Newtonovy mechaniky, to znamená, my pracujeme celou dobu se setrvačnou hmotou. A teď je otázka, teď samozřejmě to, já to, jak jsem to správně říkal, že vychází z toho, že je stejná jako gravitační. A teď teda by to byl pokus to opravdu zjistit, jestli ta hmota, antihmota, vykazuje nějaký rozdíl v gravitačním poli. Ano, to je přesně tím, se bude zabývat ten experiment EGIS, protože co se týká té setrvačné hmoty, tam máme celkem jasno, kdy ta setrvačná hmota byla jiná, tak nejsme schopni současně urychlovat elektrony, pozitrony na stejném urychlovači. To, jasný, to je, ale ty, jasné. Co by to znamenalo, kdyby tam mělo být něco jiného? Přeci ta gravitace, ta není dána tím gravitačním zákonem, že? Ta je dána zakřivením prostoru času, časoprostoru. Ano. Že to znamená,
tady najednou by se v tom, když to je po těch geodetikách, ta hmota by tam prohrála nějaká špatný hmota. V podstatě teorie CPT symetrie předpovídá, že ta hmota, že antihmota by se měla v gravitačním poli chovat stejně jako normální hmota. Nicméně nikdo to v přírodě zatím nevyzkoušel, experimentálně to nestudoval. A právě proto se ty experimenty staví, aby se potvrdilo, jestli ta CPT invariance skutečně platí i co se týká těch gravitačních efektů. No dobrý, tak pro velký interes to máme vyzkoušení, to všechno pokusy, že? No, to je stejná. No ne, tak pro velké tělesa, právě velké tělesa z antihmoty nemáme. Tam můžeme dělat zatím experimenty pouze s antivodíkem a ty experimenty se zatím připravují. Ano. Když ty experimenty budou, tak to budeme vědět přesně. A co se ví teď? My se aspoň, jsme si jistí aspoň znaménkem té síly. Znaménkem, já vám to řeknu takhle. Jak jsem ukazoval ten experiment alfa, tam je nějaká magnetická nádoba, která je schopná udržet ten antivodík po nějakou dobu. Samozřejmě dělali se experimenty, že se to pole vypnulo a teď se koukalo, kam ten antiproton, kde on zanihluje. A ty měření jsou konzistentní s tím, že to znamenko, že ta hmota se chová jako antihmota v gravitačním poli stejně, ale s chybou 100%, takže ten výsledek je neprůkazný, nedá se z toho vyvodit. Není to v rozporu s tím, co říkáte, ale nedá se z toho vyvodit, že ano, hmota se chová v gravitačním poli stejně jako antihmota. Protože kdyby to znamenko se obrátilo, tak ty dvě galaxie z hmoty a antihmoty by se odpuzovaly tak, že by se srážely jen velmi zřídka a celý svět by se nám rozdělil na nějaké granule hmoty, granule antihmoty, teda granule hodně veliké, ale my bychom se prostě lokálně nacházeli v prostoru, kde tahle převládá. A museli. Prostě proto, že převládá na mnoho. Já jsem kdysi četl, tyhle ty granule samozřejmě oni můžou být na úrovni třeba za naším nějakým horizontem události, tam samozřejmě my se podívat nemůžeme, ale co se týká experimentální evidence pro existenci těch granulí v pozorovatelném vesmíru, tak tam je nějaký limit ohledně, to by museli být vzdáleny od sebe stovky megaparseků. Potom by celkové gravitační působení do vesmíru bylo nulové a tak se může rozpínat. Já bych se chtěl opět na takovou elementární věc. Vy jste tady ukazoval víceméně za celou dobu jisté jako experimentální část. Řekněte, jak je to pro vás teoretické výpočty a jako modelování? Není možný namodelovat, nedalo se namodelovat. Proč jako ta převaha ty hmoty nad antihmotou? Je to tohle, co hovoříte, je všechno takový překvapivý pro fyziku, že obvykle vycházíme z teorie a pak se hledá experimenty. No, ne, vycházíme z experimentu. No, ono problém je v tom, že my to můžeme namodelovat, ale ty modely v sobě zahrnují velké množství volných parametrů. Vždycky ty volné parametry můžete nastavit tak, aby vám to vycházelo správně. Proto se dělají se experimenty, aby jsme se pokusili minimalizovat počet těch volných parametrů. Ty volné parametry, které jsou v těch teoriích, se nahrazují daty z experimentů. A vlastně... U toho modelování nemusím vycházet z nějakých, jak se řeší, rovněž z počátečních nějakých podmínek, ale prostě vymáknu jakési vzorce nebo rovnice a ono to funguje. Víte, tam už bylo něco uděláno, no to říká, že začalo, že jo, v roce 28, když se hned naučil. Ono se nedá ty počáteční podmínky, které u těch řečení jsou tak klasické. V tomhle případě to je těžký, ano, počáteční. Ale vyhmátnu jakýsi systém rovnic, který už existuje, nadefinuju ho jinak.
Tak to je právě ta CKM teorie, která popisuje právě to narušení CP symetrie ve slabých interakcích, ale to bylo, tato teorie vznikla až po tom, co se to narušení CP symetrie objevilo. Jo, já se obávám, že tady ta fyzika je natolik... Že ty experimenty jsou tady dál než teorie? Ne, já jsem experimentátor, pro mě to překvapivý není. Já občas si samozřejmě přečtu nějaký teoretický článek, ale mně ty současné teorie připadají tak moc odtržené od reality a netestovatelné, že radši inklinuju více k těm, věřím více těm experimentům. A třeba i tuhletu přednášku jsem orientoval víc experimentálně, protože experiment je něco opakovatelného, něco, co můžete ověřit, když to ta teorie... No dobře, ale interpretace pak toho... Ano, potom potom se musí najít nějaká... ...interpretace. Tak. Já neříkám, jako, že třeba něco vykládáte jako fitně, ale prosím tě, u fitka je to jako obrácí. To mě to tak zarazilo, že stále o fitě. Já jsem tě dokonce přednášku jednoho vašeho kolegu, který hovořil o 10 rovnicích, jak z toho dal dohromady jako slunečnou soustavu. Tak to byly asi gravitační rovnice obecné, teorie relativity. To asi není v rozporu. Je to elementární, určitě důležitá rovnice, určitě ale stávilo z toho jako dobrý závěr, jak vycházelo. Teď máte experiment, první experiment, jak jsem vyšel na pozitron, bylo, že když se řešila Diracová rovnice, tak vyšlo to normální řešení a pak vyšlo řešení, kde byla negativní energie. To za člověk, nejdřív se to zavrhlo, přesvědčil, to asi nebude. A když pak Anderson opravdu ten pozitron našel, tak se vidělo, že se to teoreticky vlastně dalo objevit. To není tak úplně, že by teorie nic nedělala. Ne, ale já jsem chtěl jenom říct, že ten Diracův objev té antihmoty ještě před experimentálním pozorováním toho pozitronu, to je spíše výjimka ve vědě, že se podaří něco předpovědět, co se potom skutečně objeví. Stalo se to jenom několikrát v historii, já si to nepamatuju, protože to bylo předtím, než jsem se narodil, ale objev elektroslabých bozonů W plus minus Z0, ty byly teoreticky předpovězeny někdy v 60. letech, dokonce tuším, že za to byla udělená Nobelova cena ještě dřív, než se objevily, a pak se skutečně několik let potom objevily na urychlovači SPPS. Ale v současné době, že by existovala teorie, ano, můžeme si vzít třeba teď ten příklad té rezonance na urychlovači LHC, teď se tam začíná objevovat přebytek událostí někde kolem energie 750 GeV, ještě to není úplně statisticky průkazné, ale už teď na internetu můžete najít desítky článků, které popisují desítky různých teorií, které mohou vysvětlit vlastně, co to je za novou částici. A teď si z těch teorií něco vyberte. Na základě čeho? Všechny jsou stejně dobré nebo nějakým způsobem konzistentní, ale podle čeho se můžete orientovat, která je ta skutečně správná? Asi se nedohodneme na tom, co je to teorie. To, co většinou máme v fyzice těch subatomárních částí, to je takový sflikování ze všech možných teorií dohromady. Ano. Ze všeho se veme trochu. Jestli tomu chcete říkat teorie, no. Bohužel je to tak, ale nic lepšího nemáme. Jo, máte pravdu, že třeba standardní model, experimentálně jsme zjistili, že třeba neutrino má nějakou hmotnost, proto osciluje, ale třeba standardní model částice fyziky popisuje neutrino jako nehmotnou částici a zatím neznáme mechanismus, jakým by to neutrino mohlo získat hmotnost. Na to vám neodpovím ano nebo ne, protože život to je velice komplikovaná záležitost, kde sice ty elementární zákony, které jsem tady popisoval, tak v tom životě probíhají na úrovni mnoha milionů, miliard částic, kde se můžou vynořit efekty, které tady z těchto
elementárních zákonů mezi částicemi nejsou potom nakonec úplně zřejmé. Tohle to se říct nedá. Já jsem se uvažil o tom, že to je třeba vytvořit nějakou makromolekulu antihmoty. Nějakou makromolekulu z antihmoty, zatím se daří vyrobit antivodík, daří se vyrobit antiprotonové helium. Nejsem skeptický vůči tomu, že by se dala vytvořit nějaká jednodušší molekula, možná i makromolekula, ale jakým způsobem při formování nějakých složitějších struktur z těch molekul hrají efekty velice jemné třeba přitahování, odpuzování i možná i nějaké ty efekty, které jsem ukazoval, polarizace vakua a tak dále. Takže na tuto otázku si vůbec netroufám odpovědět. Pokud by platilo, že ve chvíli velkého třesku byla nějaká paretá mezi hmotou a antihmotou, jak si vysvětlit, že se to nevymlátilo hned na začátku? Jak by došlo v té separaci případně, že to přežili ty první tři minuty? Právě to popisuje ten barioasymetrický scénář vývoje vesmíru. Právě ty tři Sacharovovy podmínky, že aby se to, jak jste říkal, nevymlátilo, aby ta hmota s antihmotou hned nesanihlovala, tak muselo dojít k těm třem vlastně ke splnění těch třech podmínek, vlastně narušení C a CP symetrie, muselo ten v tom vesmíru být nějaké procesy mimo termodynamickou rovnováhu a muselo tam docházet právě k narušení k procesům, které narušují baryonové číslo. To jsou tři nezbytné podmínky pro to, aby ta hmota nesanihilovala s antihmotou bez zbytku. A při přípravě toho antivodíku je asi problém, nebo je obtížné dostat ten antielektron na orbit, ne, aby nedocházelo k záchytu. Tak ono, k takové interakci dochází právě za velmi nízkých energií. Ty antiprotony a pozitrony musí být ochlazeny na teplotu právě těch několik desetin kelvina, aby bylo vůbec možné ten antiproton a pozitron navázat. Dokonce se dělají takové experimenty, já jsem to měl na slajdu, já jsem o tom nemluvil, u toho experimentu Aegis. Dokonce ten antivodík se vyrábí takovým způsobem, že se vezmou antiprotony, umístí se do pasti, ochladí se nějakým způsobem a ten pozitron se navazuje na ten antiproton takovým způsobem, že ten pozitron se nejdřív se vyrobí atom pozitronia, to je vázaný stav elektronu a pozitronu, ten je ve velice excitovaném stavu, ten je v Rydbergově stavu, takže ten elektron pozitron je v tom pozitroniu strašně daleko od sebe. A potom nějakým rezonančním záchytem toho pozitronu v tom antiprotonu dojde k sformování toho antivodíku. A ten antivodík také není v nějakém základním stavu, ale v nějakém Rydbergově stavu. A tady ten stav, ten se ještě potom využívá k tomu, že když ten antivodík je v Rydbergově stavu, tak se s ním dá manipulovat nějakým nehomogenním elektrickým polem. To, když potom ten antivodík deexcituje, tak už se s ním moc manipulovat nedá. Tak to se třeba připravují na tom experimentu Aegis svazky těch atomů antivodíku, aby měli konstantní rychlost, aby měli všechny stejnou rychlost a byli jsme schopni měřit to zakřivení těch drah v gravitačním poli. Že to jsou všechno unikátní věci, které je potřeba pro tyto účely stavět. Jak je to? My jsme dělali experimenty, víme, jak je to obtížné. Je to nesmírně obtížný a je třeba obtížný i třeba postavit nové experimentální zařízení. Nedá se to stavět někde na zelené louce, kde třeba ani nemáte experty, kteří nejsou schopni to postavit. Proto se člověk často odivuje, třeba nedávno Čína vyhlásila nějaký návrh na stavbu svého vlastního urychlovače elektronů a pozitronů, ale v Číně tam třeba neexistuje infrastruktura, tam nemají nějaké zkušenosti se stavbou takto velkých zařízení. Takže většinou takové zařízení se staví, vidíte, že třeba v CERNu, tam je dlouhodobá tradice stavby urychlovačů, už jich tam mají několik a
Plánuje se tam stavět ještě větší nástupce urychlovače LHC. V Japonsku taky mají dlouholetou tradici ve stavbě urychlovačů a to know-how tam existuje. Proto není s podivem, že se uvažuje o stavbě urychlovače ILC právě v Japonsku, protože tam na to mají experty. Tak v Čechách samozřejmě existují výzkumné skupiny, které se podílejí, dokonce jedna z nich se podílí přímo na experimentu EGIS. Česká republika je mimochodem také součástí kolaborace nebo společnosti experimentu ATLAS v CERNu. Pane, tak se můžeme přesunout teda do restaurace Šumava, zakončit.